Zdravím! To bude zábavné. Ano, velmi zábavné. Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u dalšího videa. Hej, ty zníš jako video. No, teď je kuchy, jinak znít. Aha. Jde na mnou akustika. Je no. Dneska je tady se mnou Matouš Kacenos. Zdravím. A rozhodli jsme se pro vás natočit další díl Hádej kdo. Jde vlastně o to, že v této hře si každý vzájemně napíšeme, nebo no, napíšeme nějakou fiktivní postavu, reálnou postavu zpěváka, zpěvačku, youtubera, to je jedno, a pak se to budeme snažit uhodnout. Já myslím, že už to znají. To je pravda. Hmm. Ale kdyby se na to někdo díval první, tak to je. Nebudeme to hrát jako ostatní youtubeři, že se budou ptát na otázky, ale spíš to bude takový roleplay, to znamená, že se budeme bavit, jako by to byli kamarádi. Ty už máš ty postavy přetištěný, protože jsi svědomitý člověk. Ano. Ale já si musím nějakou vymyslet a pak jí dát. Začnu zlehka. Tak. Mám tady s obrázkem, vidíte? Tak svědomitý jsem byl. Aby to drželo. Tak, dobrý. Teď já. Přesně toto je. Jsem furt stejně hezký. Ty to nedrží. Máš na hlavu izolačku. Mám na hlavu hlavu spíš. Jsi fakt kočka, jako. Jo? Tak jako starám se o sebe, víš. Já jsem se jako snažila vypadat jako dobře. Ale kámo, ty mi řekni, ty vole. Počkej, jsem, ty mi říkáš kámo, ty mi říkáš před, nebo po. Co? Jedem normálně. Víš jo, jsem kámo. A to mi řekni, ty vole, ty když takhle jakoby, řekněme, ne že běžíš, ale překračuješ ty překážky, co tam máš, tak to musí být docela hardcore občas, abys jako nedal bacha, abys někoho nepřizabil třeba, víš co? Že jsi fakt jako docela veliký, jo. Žádný problém. Ne? Já mě každý upadala, takže mi to je jedno. Jo, to je. Jestli někoho zašlápnu nebo ne, jako, tak jenom místo. Jo, je to jasný, No ale spíš ty mi řekni, jak se ti tam žije? V Americe, jak se žije? No, tak jako u té Ameriky, jak se žije. Když ti přijde ten první nabíječ, tak to se dělá poprvé takový toho člověka přece. To tak to je pravda, já jsem úplně jako zmatená, já jsem úplně... Nevěděla, ty vole! To bude tím, že je 35 a seš pana. Musíš se sebou něco dělat. Musíš se dát správnýho blondiáka, hezkýho sprintou najít. Děti bych měl mít taky. Měla mít, no. Měla bych mít děti. No jako, jasný, no. Měla bych mít děti, že kdybych měl mít děti, tak by to asi bylo hodně bolestivý. Ale, na tom se už pracuje. Na tom se pracuje. Ještě mi řekni něco o mě, já rád po sobě slyším nějaký věci. Je mi to úplně jasný. Konor moje kamarádi prostě s takovým práskačem a pokaždý, když ho tam vidím, nebo jí, pokaždý, když ji tam vidím, tak mám z toho chutí zabít. Ten pramen tý labé není moc dobrý. A ani malej. Jako je malej, no. Jo, tam se nebo šplejchám ani. Já jsem Krakonoš. Ano, jsi Krakonoš. A jak se ti žijeme si apačema? Já jsem nesledoval ale žádný westerny. Já myslím, že jsem blondýna. Ne, jsi černovlasá přece, taková snědá. Snědá černovlasá, no, nějaká Pocahontas. No jasně. Já jsem Pocahontas. No jasně. Jak to máš udělaný, ty vole? Ty vole, ty to máš takhle s barevným obrázkem, jo? Jo, no. Co si děláš, pane? To mu se říká do práce. Co lehšího ti vyberu, jo? Všichni známe. Ať ti vidět ten obrázek, ať ti vidět ten obrázek. Tam. Dobrý, tak pojď mi ho. Mám se tím udělat kulturní vložku? Můžeš udělat kulturní tampo, jo. Zatím mi hraje, já ti budu vymýšlet postavu. Aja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 j
Tak, tady máme Matouše, tohle to bude. Jak ti je, když je furt tak pozorujou ty děcka? Době, viď? Už asi 60 let. Jako, začalo mě to trošku asi před 30 lety štvát, když prostě jsem si řekl, že tady ten komunismus fakt stojí za hovno. Mm-hmm. Ale zase jsem... No já už rozumím. Mě vadí rudá, mě nevadí komunismus, mě vadí ta barva. Teď ty třešně, ta rudá, to mi prostě vadí. Píš, já jsem hrozná alkoholička, ale ono se toho mě možná neví. Ale... No tak proto jsi tak dobrá možná. Já se občas fakt jako úplně zleju a pak udělám neskutečný bordel. Ty mi řekni, hele, co to mělo být, ty vole. Před těma dvouma rokama, vole, co to mělo kurva být, co to tam bylo, ty vole. Ty si o sobě myslíš, že jsi nějaký drsně? Tak jsem to posral, no. Já se to nemůžu, prostě mě vyprovokovali, že jo? No, jako vyprovokovali, no, tě. To jsem si všiml, že tě vyprovokovali, jako jinak bys to v životě neudělal. Jsi mi spašili kladívka? Kámo, kohouti, vole, kladívka, co všechno si spašil. Ale co to mělo být za divadílko? Jako já chápu, že to ve skutečnosti byl prostě ten nějaký marketingový tah, ale jako bylo to hrozný, jako v té opeře. Doba si to žádala? No, doba si to žádala, před 20 tak. lety si doba žádala něco jiného, ty rasisto. Plešatej, vole. Už ti byli cicky. Měli by, vole. Já si myslím, že jo, za těch 60 let, ty vole. Za 60 let, no já s nima, ty vole, kojím vodníky z mostu, no. Jak je mám vytáhaný. No to si myslím. A všichni 4? 40? Ano, jasně. Ty vole. Jsem 60 let stará jednobarevná ženská, co má 40. To říkáš, že jsi ženská? Tak jsem ona, ale nejsem ženská, okej. Okay. Já jsem se už dlouho nedívala do zrcadla, takže já se v tom taky už pomalu orientuji. Tak ty se jaký zrcadla nepoznáš, že jo? Tu se poznají jenom psi a delfíni. Ty se poznají zrcadla. Mě vadí tvoje prostě
prostě jak si dal tu přezdívku, prosím tě, co to znamená, je ti číslo? Jako... A, aha, když to vidím na tý, když to vidím na tý, jak jsem ti to napsal, tak už je to tak jako pomalu dochází, co to, jak to vypadá. Dámy a páni, jestli víte, jaký ten člověk byl v 90. letech, tak já myslím, že to docela vypadá, ty čísla. No, to vypadá trošku jako nacisticky. Přemýšlím, jaký zvíře tam má 40, napadlo mě prase. Žádný zvíře nemá 40. A kolik jich má kravička? 6, ne. 4, ne. Já jsem to. Jo, jenom 2. No, ty máš 20, no, ale poctivý. A mě se psalo. O to by se psalo, to je pravda. Jo, o tebe taky, vole, jsi mu stále zdravá. Já jsem zdravá. Nejsi zdravá. Já léčím komplexy. No to jo. Já léčím smutnou náladu. To jo. Co léčíš ty? Ty koncerty, co jsi měl po republice, to bylo jako dobrý. Jako jsem docela rád, že jsi tam nehrál ty 90-kový tvoje hity, protože já ani nevím, jestli to náhodou není trestný. Jsem Michal David. No, je pravda, že některé hity Michala Davida by měly zakázat. Ty jsi tam napsal někoho, koho neznám. Znáš. Dobře, uvidíme. A ty víš, kdo seš, když tak machruješ? No. Jednobarevná kravička. No jasně. Samozřejmě, že vím, kdo jsem. A kdo seš? Kravička Milka. Jasně. Já jsem Milka, to mě v životě nenapadlo. Ty vole, ty zabiják, kámo. Ty jsi to fakt dobře připravil. Dělal jsi bordel, ano, při předávání důležitých cen a myslel jsi, že jsi nějaký frajer? Ano, Oscar. Tak strašně důležitý zas nebyli, já vám to stejně jako... Slavík. No tak počkej, tak jsem Daniel Landa. Ty jsi jeho přezdívka. Tak to fakt nevím. Že to 44. Jo. To nevíš? Přesně, to jsem myslel. Jo. Máš další? Mám další. Třetice. Ukaž lidem, snad to uviděj. Uvidíte to. Ukaž se mi. Teď já. Ano, funguje to. Tak stejku, nebuď na mě očklidej. Dej mi pusku. Vole, to musím identifikovat. Ukaž jim to. Je to tohle, je to docela... Ty vole. Je to Mel Gibson. Řekneš, vole, německý, miluji tě, miláčku. Meine Liebe! A ženská. In the hand of Tom Fan! Já tebe taky. Vadíš, že jsi malej? Mám z toho trošku komplexy, ale já... A nemusíš, ale jsi hrdina. Jsi malej, ale jsi hrdina. Jsem hrdina. Dokonce 7krát. Ukáž, nemůžu mluvit. Jsi prostě nejlepší. Nebuď nervózní, nehraj si s tím. Já jsem chtěl penetrovat jako... R2D2. Hezká! Ty jsi před nějakýma lety jako občas jako něco toho, viď? To si spíchnu, ale pojď se na sebe, jak vypadáš teď, ty vole. Je tě to strašně, se to všechno změnilo v sádlo. Ty se musíš dávat hodně do kupy, kámo. Ať když jsme na začátku dělali ty jak zbyl v tom filmu, nabuchaný. Jako myslíš, ale kalna svane gute? No, já myslím, že už víš od začátku, když jsi začal mluvit německy. I will be back. Back to the chapa! Back to the chapy? Jako vrtulní. Je to díky čapa? No se to... Talk to the hand. Talk to the hand. Hujla, talk to the hand. Sit down, please. Talk to the hand. Talk to the hand. Hujla. I'm Arnold Schwarzenegger. Já, no ty líh. Hele, jestli tam můžu, ať ukážu ještě... Ukaž mi, co jsi tady měl pro mě připravený. Ještě jsem pro tebe... Jo, ukaž mi, co jsi měl pro tebe. Lenina. Lenina. A Hannibal. Hannibal. Děkuju Matoušovi, že jsem byl v tomhle videu. Já děkuji stejku, že mě pozval. Ano. Ke mně domů. K němu domů jsem se pozval. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak určitě můžete dát like, anebo třeba odběr, jak Matoušovi, tak mě. Tady někde máte, no, nebo tady, ok, tak to máte tady. Tady máte takhle odkaz na jeho channel. Mě vždycky asi a fanfárově. Ne, tak jsem odkazal. Tak jo, to je od nás asi všechno. Ahoj. Já jsem furt tak sám. Ano. See ya. Ještě jednou. Klampa Ruda z Ostravy. Dursinci. Lepšího borca a lepšího typka jste si vůbec nemohli sehnat. 3, 2, 1. A jdeme. Špílujeme s Arim. A Virálko máme. A vy klikejte na to. Pěkné, ne, co? Rozprávajte. V sobotu po chálce. Zdůřte.